jako v mém případě ta košile je pro platná. Takže ještě nepojede. No, za chvíli. Tak trošku tlačíte. Pak jsme ráno volal, že mu vytrhli nervy ze zubů a že jede domů, že nejde ani do práce. Ale jako byl dom, měl, původně měl přijet s Kristin David. Takže podle mě jsem teď jsem si zubal helmu, víš, jak dlouho mi trvá, než to mám. Co se čeká? Teď už na nic můžeme dělat. To je pěkný to. Přestaň co. Za tohle to, si nevíš. Takže asi tam budeme muset nacovat tady ta tak to měl naleštěný, napíglovaný. Máme tam nacouvat. A posel se přivážem na lano a vytáhnem. Ano. Těžký život dobrodruha offroadáka, vole. Skáč? Elektrika fér. Dobrý. Tam je někdo lano, Wolfe. Kde? Ale někde byl. Pod maminou. Tadyhle mami je zlepí se. Jako byš to? Mami, mami, mami. Tady to tady. Jede, jede. Naše Máňa zachrání horolezce. No hezká jízda první, no to se mi líbí.
Tak se pořádně drž. Doprava, jo? Doprava, doprava. Já doprava. Doprava, jo? Ale jeď ještě dál, jo, objedem tu hospodu. Tak dobrý. Furt jeď, jeď furt dál. Protože Lenka si pustí Robertka a pohasnou světla ve předu. Teď je to komplet. Teď jsem obejzala okna v pečí. A teď to komplet není. Zřejmě to potřebovala, vole. Normálně se to je můj komplet. To je můj komplet. Já ti to řeknu. To je moje. Když já moje. Ti přišel v kuchyni, ty vole. Rozumíš, vole. Ne, vole, by to chudilo. Já bych vzal plácač toho člověka, aby se nechal. Mě zajímá, proč si povíš, já nevím, že je Veverka spolá, tak jak se byl rozespalej. Protože je dneska volí hub, ale nevíš to chápu. Proč jí v tom šupliku, to je asi tady. Oni, jak my jsme, tak se stále nás to kýtě. Thank you.
Wolfe! Vememe je zleva, ty vole, taky nás předjeli. A mně jsi se smál? Mně jsi se smál? Mám jich 7 litrů na 30. Ze Slaného to má 40 do Prahy. To je, ale co jsi to? 40. Bracha! Paragáne, jdi mi fasuješ druhou, protože já druhýho nosiče. Krásná práce, pěkný druhováleční, ty vole.